den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice kostýmu, setíku, něčeho sladěného. A teď si říkáte, no ale o kostýmu jsme si hovořili mnohokrát. Ano, hovořili a hovořit ještě budem, protože kdo sledoval minulý díl Módy bez mola a poslouchal bedlivě o módních vlnách, tak já vám již teď mohu říci, že kostýmy se stávají opět zajímavými v módním světě, navrací se, budou mít obrovský comeback. A jaké, že to vlastně kostýmy máme? A jestli se změnilo něco v tom, jak kostým vypadá? O tom si povíme právě v tomto díle Módy bez mola. A já si myslím, že budete koukat na to, jakou transformaci ten kostým vlastně udělal za tu dobu, co my jsme ho vnímali, dejme tomu před 20-30 lety, jako top, a ženy opravdu chodily v kostýmech venku na ulici. Tak teď se podíváme na tu obměnu a začneme rovnou u drobounkého proužku, který mám já aktuálně na sobě, a ten vám asi bude ten klasický kostým připomínat nejvíc. Takže pojďme na variace, kombinace v klasickém provedení, v klasickém saku, kalhotách, anebo možná klasicky, neklasicky. Co je ta třetí věc? Pojďme na video. Ženy už to vědí, jsou to kraťasy samozřejmě, takže inovace v podobě toho, že teda docela kratší šortky jsme zvolili jako trojkombinaci. Je to super, protože těch variant je neskutečný počet. A ať už se vám teda líbí samozřejmě ty kraťasy zvlášť, jak tomu budete nosit jenom tričko, anebo si to užijete takhle dohromady se sakem a skutečně si koupíte takhle tu trojkombinaci, to už necháme na vás. Každopádně já vám přiblížím ten proužek. On totiž není černý.
On je takový jakoby středně šedý, takže z dálky působí ten kostým spíše šedě než černobílé, jako jak jste zvyklé. Je to taková hra opravdu pro letní typy velmi, velmi vhodná. Zimy musí něčím přibarvit nebo tam dát tu ostře bílou, ale je to taková jemnější verze, než když ty proužky jsou skutečně černobílé. A milovnice mokačín, kapučín a různých kavárenských barev, tak tady máme samozřejmě i odstín pro milovnice těch přírodních tónů. Tam nade mnou už jsou kabelky značky Hispanitas a tady můžete vidět, jak nádherně se to propojí. Takže ta kolekce je opět zkombinovaná tak, abyste velice hravě dokázali vytvořit krásné outfity. Materiál je pružný, velmi pohodlný, saku je vypočívkované na jeden knoflík, má takovou jakoby délku, bych řekla, pro ženy, které mají příliš dlouhé ruce, jako mám já, tak je to taková, u mě by to byla hodinková, u vás to bude klasická. Takže já mám skutečně jakoby dlouhé ruce, mě musíte brát s rezervou, co se týká délky rukávu. Ale vidíte, že je vyštíhlané, má být proštíhlané, má klasickou délku, nehraje si na žádný oversize nebo na něco, teď bych řekla, jako hodně trendy, hodně aktuál, ale toto je věc, která vám v šatníku vydrží, prostě dokud se do ní vejdete, protože se jedná o nadčasový model. Nám se ten proužek tak líbil, že jsme ještě objednali tady kalhoty, pouze kalhoty v odstínu té jemné růžové s nádechem do lososova a bílé. Takže zase ty kalhoty sedí jako ulité. Já mám na sobě velikost 36, jsem klasická 36 a sedíme. Takže tady volte spíše klasickou velikost. A tady máme teda tento kostým, kde můžete variovat, hrát si. Já vám tady ukážu ještě malý trik s tričkem, protože jsme o něm teďka hovořili s kolegyněma na prodejně a říkali jsme si, že spousta žen se zasekává na tričkách právě z tohohle důvodu, co vám ukáži. Vidíte, že on vypadá teda perfektně i otevřený, rozepnutý, bude hezký i na ramínkové šaty, takže tam si můžete hodně pohrát. Já jsem milovník těchto pohodlných, pružných věcí, které ale vypadají dobře, takže kdo nás sleduje déle, tak to ví. A teď na ten trik, který jsem slíbila, mimo to, že si povídáme teda o kostýmech. Klasické tričko, já ho ještě takhle vytáhnu, jak mi vycházíte z kabinky, tak je rovné. To je prostě klasické tričko, jako t-shirt, takže t znamená jako téčko, že opravdu kopíruje písmeno T, od toho ten název. Ale to jsme zabrouzdali někam jinam. Pojďme si ukázat, proč to nesedí a proč některým ženám připadají tyhle trička jako nevhodná pro ně. Většinou je to o stylingu, to znamená, tady je super si to tričko prostě zarolovat. Jako není nad to opravdu udělat tady dva záhyby. Já už jsem kdysi to ukazovala v nějakém díle. A vím, že jste byli z toho úplně nadšené a přitom je to taková jako jednoduchá věc. Takže když takhle zahnu, tak teď vidíte, že ta ruka vypadá úplně jinak než tato. A je to za mě takové šmrncovnější. Určitě jsme schopné vlastně tady, když jste na prodejně, tak vám to i nechat přištepnout u švadlenky, kdybyste to takhle chtěli jako na věky věku. Kdo si chce hrát buď s touto délkou nebo s touto délkou nebo kupuje přes e-shop, tak samozřejmě tam to úplně nejde, ale kdo je šikovný, tak si to přištepne sám a může mít to tričko takhle zarolované a mně přijde úplně super. Kdybyste ho měli na sobě, ten materiál je mňam, mňam, mňam. A já, protože ho miluju, tak ho tady máme ještě v druhé barvě. A tady vidíte ten rozdíl, já doufám teda, že ho vidíte, mezi bílou a mezi tou lomenou bílou záměrně. Zlatý nápis pro teplejší typy v lomené bílé, bělený nápis se stříbrnou pro ty studené zimy. Takže tady ještě taková zastávka u tohoto. A pojďme rovnou na další kostým, nekostým. A cože tu povídám o kostýmu a mám na sobě teplákovku? Ano, i takto
může v dnešní době vypadat kostým. Kostým v podobě kraťásku, mikinky, dáme dohromady. Kdyby jsme dali na nohu sandálačky a malou kabelku, je to kostým, dá se dát šátek, prostě je to hra. Když to necháme s teniskama, je to taková teplákovečka, ale deluxe. Mě na tom opravdu baví to, že ty kraťasy jsou hodně do pasu. To znamená, že krásně sedí ten, kdo má pás, má boky, tak tam je dostatek místa, nebudete vypadat vůbec špatně v těch kraťáskách a jsou hodně, hodně pohodlné. Když dáte obyčejné tričko, budou to prostě sporty, kraťasy a k tomu tričku, ale když si to koupíte takto, kdy ta teplákovka už je takhle zkrácená, ta mikinka má tady to propínání na ty perleťové knoflíčky, tak prostě tam jde vidět, že teplákovka nám došla někam úplně jinam. Záměrně jsme pořídili teda i bílou, protože když máte tu bílou, tak je to vůbec jako luxus. Materiál velmi, velmi příjemný. No a kdo neholduje kraťasům, tak... Máme tady samozřejmě i šaty. Takže šaty, které za mě sice s kostýmem nemají nic společného, ale jsou tak skvostné, že vám je prostě musím ukázat. Tady je krásná ta výšivka, která je takhle jakoby transparentní na rukávech a přední partii. A vlastně řasané pofíkaté rukávy, k tomu uzavřený výstřih. Velmi vhodné pro nižší postavy, protože ty vlastně vypadají skvěle, když mají tu linku tady zavřenější, to určitě víte, že když jste nižší, že si tím trošičku pomůžete do výšky potom. Takže to je taková ještě malá poznámka. No a komu se to líbí, ale chtěl by to ještě trošičku jinak, tak třeba za mě nádherná kombinace efektní džíny z Esquala v Tyrkisu, nebo lagunová barva, jak tomu chcete říkat, za mě je více terkysová. Nádherně střižené slimky, které výborně vypadají právě takhle v kombinaci. To jsme trošku odskočili od těch kostýmů, ale je pravdou, že vám prostě potřebuji ukázat i ty kousky, které jsou tady. A takže nebojte se kombinací v teplákovině. Je to hra, moda je hra a když k tomu dáte nějakou luxusní koženou kabelku, tak ono to záhy dostane úplně, ale úplně jiný náboj, jiný nádech. A pojďme se podívat na poslední myšlenku kostýmu a to budete teda koukat. A kostým do třetice v denimu a ještě v barvě tyrkysové, no to je neuvěřitelné. Ano, je to tak. Moda je tak hravá, že kostýmu může vnímat různým způsobem. Samozřejmě jsme začali tím tradičním pojetím, které můžete rozhazovat, hrát si s tím, kraťasy, kalhoty a sako. Přešli jsme do teplákových variací a variant a máme tady denim. Milovnice denimu, ale... A už vás prostě nebaví třeba klasicky modrá, chcete zkusit něco jiného, tak tady máme vlastně kostým, respektive komplet, kdy máme totožný denim, kalhoty, slimky, skvěle padnoucí, střední set, není to ani vysoké, ani nízké, krásně přiléhají vzadu na zadečku, já doufám, že tam bude vidět, takže krásně přiléhají. A vidíme trošičku oversize džínovou bundičku. Ona je jenom jemně oversize, jakoby v té partii prsou. Takže já, když bych si ji zapla, tak vidíte, že tady jsou trošičku jakoby ty rukávy jinak, ale jinak je zkrácená, takže skvěle se hodí na šaty. Když hovořím o šatech, tak vám musím ukázat i tyto modely. A teď mi padají, protože jsou tak nádherné a hlavně mají tak otevřený výstřih, že to z toho plouže. Šaty, které jsou propínací, vlastně středová partie je přetnutá a jdou mírně do A. Zase dají se nosit jako bardot, to znamená ramena dolů, anebo klasicky, že kryjí ramínka. Rovnější typy, které potřebují schovat bříško, nemůžou mít ten průstřih uprostřed, tak volí tyto šaty, kde je potom tady uprostřed protisklad, takže vlastně krásně od bříška dál, zdobení na večkovém výstřihu, no prostě to je kouzlo. Všechno je to pružný materiál, takže velmi, velmi příjemný na nošení i do horkých párních letních dní, přestože mají rukáv. Ze stejného materiálu potom krásná sukně. Tady vidíte, já držím XS-ko.
To je 34, je opravdu drobná, takže na drobnější boky. Já bych si určitě kupovala tu 34, protože jak jsem říkala, tak nemám moc velký zadeček, nemám moc velké boky. Takže tady spíše volte tu svou klasickou velikost, nechoďte do menších. Nádherně propojitelné tady s kolekcí, ať už zvolíte třeba materiál len bavlna, určitě se podívejte na složení těch triček, protože to je krása, jemný třpitkavý záčer, jenom tak, aby až bude svítit slunce, tak aby se vás to jakoby dotklo ten jas a ten podtón toho sluníčka. A samozřejmě já mám na sobě ty džíny v trakisu, ale protože se nám to tak moc líbilo, tak my jsme vám je takhle pořídili i v takové nádherné mandlové barvě. Ona je taková opravdu jakoby do tepla. Doufám, že to tam půjde vidět. A třeba s tropickým listem nahoru. Za mě krásná kombinace. K tomu za mnou máte přímo boty a můžete vyrazit. Pro oživení nebo pro osvětlení můžete volit klidně nahoru tyrkis a nebo potom tón do tónu. A jít třeba do těch kapučínkových kousků, těch sak a tak dále. Takže varianty tady spousty. Já bych ráda ještě ukázala klasické basic tričko, které u Esquala tolik žen miluje, protože kryje tu partii tady těch měkkých částí, které úplně nechcem ukazovat. Takže to je velmi, velmi povedené tričko. A mě nezbývá, než se s vámi rozloučit. Děkuji, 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 že nás sledujete. Někde tady bude za chvilku lítat odběr, takže vy nám velmi pomůžete, když odebíráte kanál. Děkujeme za komentáře, za e-maily nebo za jakýkoliv kontakt. Je nám ctí být s vámi v kontaktu. A děkujeme za objednávky. Jsme velice rádi, že se vám Esquala líbí. Nádherné máme odezvy z minulého dílu, kdy jste byli úplně nadšené tou kolekcí, takže mě těší, že se vám náš výběr a zboží líbí a líbí se vám, jak to děláme. Takže mějte nádherné květnové dny, užívejte sluníčka, choďte do přírody, dbejte o sebe, pečujte o sebe, zastavte se, nadechněte a zažijte tu krásu toho být tady na té planetě, na tom světě. Děkuji, že jste. Móda bez mula, čtvrtek, 18.00 s La Gabrielou. A vlastně s celým týmem. Mějte se krásně. Naschledanou. Yeah.